Teda připadám si, že bych dokázal sám zastavit útok jízdní jednotky. Zabíjení potvor taky hodně cvičí. Ve dne cvičí na pracovnosti. To je život. Za tohle bych zasloužil vyšší. Vím, že potřebujeme zaklínače, aby pobyl ty potvory ve stokách, ale proč zrovna řezníka s Blaviken? O co jde? Vím, kdo jsi. Stráže tě sledujou. Takže o nějakým zabíjení lidí tady ve městě nechci slyšet. Tobě to tak budu vykládat. To je fakt chytrý. Co vlastně chceš? Je tu něco zajímavého. Krámky, hospody. Je tu jedna krčma, tři brány, tržiště, lazareta, spousta tmavých uliček, kterým je lepší se vyhýbat. Co je to za krčmu? U chlupatýho medvěda. Pěkný pajzl a dost pochybná sebranka. Nejlepší je vypít si svý a rychle vypadnout. A co brány? Jedna vede na hráz, druhá do hradu a ta třetí do kupecké čtvrti. Kde je najdu? Kupeckou a hradní branou bez dovolení neprojdeš. Král vyhlásil karanténu. Kde sídlí kupci? U hradní brány. Co je zač ten lazaret? Páchne to tam morem. Starají se tam o nakažené a pálí použité hadry. Svážejí tam všechny, který tahle nemoc postihla. Musím jít. Hledáš něco? Viděl jsem ve městě i pár lidí se znamením salamandry. Nevíš o nich něco? Vypadni odsud, zaklínači. Ale... Víc toho říct nemůžeme. Kapitánovi rozkazy. Doleva! Doleva! Raz, dva, tři! Zavání Hledáš něco? Zbohem. Tvoje pověst tě předchází. Zabil jsi už tři stvůry a přinesl důkaz. To ano. Mám pro tebe ten hlerunový kámen. Ber to jako extra odměnu. A od města taky časem něco dostaneš. Zbohem. Thank you.
to chodí. Napřed tě osloví, potom zmlátí a nakonec okradou. Vypadni, já nic nemám. Nechala jsem venku vyset prádlo. Neodvažuju se kupovat ryby. Kdo ví, jak se ten mor šíří? Je tu čím dál víc banditů a městské stráže se starají jen o ty své mundury. Ukázala už ti, co znamená. Prokletá nákaza nás všechny zabije. Mlčí. Je vyhlášena karanténa! Jaká karanténa? To znamená, že nikdo nesmí projít hradní ani kupeckou branou. A když tě mor sklátí, čeká tě v lepším případě lazaret, v horším případě krchov. Je vyhlášena karanténa! Jaká karanténa? To znamená, že nikdo nesmí projít hradní ani kupeckou branou. A když tě mor sklátí, čeká tě v lepším případě lazaret, v horším případě krchov. Všechno promokne. Fíha, ty seš odtěnej. Mama nesnáší, když se bavím s cizinci. Mor může zahnat jedině věčný oheň. Co tu hledáš, člověče? S kým má cenu se bavit? Vivaldi ho, ale pochybuju, že by se bavil s někým jako si ty. Proč? Vivaldi se štítí lidí i tohohle města. Věř mi, má k tomu důvod. Takhle se nedá pracovat. Aspoň mi to vzal jezata. Nevím, kde se v nás ten rasismus bere. Například moje kamarádka Helda je zmrzlice a vůbec není taková, jak se o nelidech povídá. Vítám, pane. Zdravím. Kdo jsi? Leštič bot. Očistím vám to svinstvo z bot. Za dva urény. Čistím boty! Čistím boty! První návštěva ve zimy? Dalo by se to tak říct. Řekni mi něco o městě. Máme tady pár velkých problémů. Ve městě je karanténa kvůli moru. Po lesích a mokřadech se prohání veverky a bíjí se s řádem. Potvory se množí jako vzteklé. Ale taky tady máme obyčejné a i pár neobyčejných banditů. Jak říkal jeden bard, vizima připomíná bordel, kde začalo hořet. Pověz mi něco o tom moru. Kvůli moru král zřídil karanténu, která kupce pěkně moří. Ve staré vizimě řádí mor, je zavřená a pilně střežená, ale občas se objeví nemoc i v naší čtvrti. Ty nešťastníky vozí rovnou do Lebedova špitálu. Ti neobyčejní banditi mě zajímají. Je to podivné. Chovají se trochu jako zvláštní vojenské jednotky, ale určitě nepatří k temerejským. Jsou brutální, ale efektivní. Pracují hlavně v noci, ale jaký cíl mají, to nikdo netuší. Co řád a veverky? Skojatel vedou partizánskou válku v lesích kolem města. Místo zvláštních jednotek se o ně teď stará řád planoucí růže, ale o jejich úspěchu pochybuju. Kromě toho nenávist k nelidem každým dnem roste. Není třeba být jasnovidec, aby člověk poznal, že něco visí ve vzduchu. Něco zlého. Hledám práci pro zaklínače. S tím tady nebudeš mít problémy, pane. Poptej se u obchodníků. Prý jsou problémy na hřbitově. Jak vidím, v kanálech už jsi byl, pane.
Je tady ve městě něco, co bych si neměl nechat ujít. Máme tady kupce, alchymistu, velký špitál. Každému dle jeho libosti. Nemluvíš moc jako čistič bot. Každý má nějaké kostlivce ve skříni. Já taky, ale nemá smysl o nich vyprávět. Budu se starat o boty, už tě nebudu nudit, pane.